Máme pátek, máme tady další video. Tady vás Paloušimek, ten co dělá do dřevostaveb. Dnešní den bude pro mě trošku specifický, protože moje dozory jsou vždycky zhruba do 100 km od Prahy. Tak prostě vychází to logisticky pro klienta dobře. Ale dneska pojedu přes 300 tam a přes 300 nazpátek. O co jde? Můj známý mě požádal o to, abych mu dozoroval domek. Čili udělám pár dozorů, 3-4 dozory na hrubou stavbu, na profese, vzduchotěsnost a předání a na to všechno se podíváme. Něco málo ode mě, je to bungalov, užitná plocha 185 metrů, zastavená něco přes 200, pultová střecha, specialita je, jak já říkám, takový vikýř nad obývákem, kukaň, kde už musí být použity železné prvky, jinak je to kompletně difuzně otevřeno, to znamená jak stěny, tak strop. Pozor, ten strop je důležitý, protože fůra panelářů primárně, ale fůra firem řeknou, že dělají difuzně otevřeně, ale do stropu, do šikminy, dají protěsnou folii a můžu vám říct, že 90% minimálně všech firem, pakliže se mluvíme o pultové střeše, rovné střeše, tak stejně na ten protěs dají. Tady to tak není. Tady ta střecha je difuzně otevřená, je zrovna dvouplášťová, to znamená je difuzně otevřená, dvouplášťová s odvětrávanou mezerou, s dvouma turbínama, které odsávají ten prostor ze střešního pláště. Nahoře samozřejmě PVC ve spádu na spádových klínech. Něco málo o firmě. Firmu jsme už potkali, je to tohleto video, bylo to ten díl náhodný kontroly dřevostavba na Černými lesy, kde jsem byl velice spokojen a já věřím, že budu spokojený tady. Malá firma, 4-5 zaměstnanců, 5-6 domů za rok, ale ty domy jsou asi takhle. Jo, já vždycky říkám, že to je ta prémiová kvalita. Je to opravdu ten Mercedes mezi dřevostavbama. Čili poznávací znamení. Difuzně otevřeno. Architektonicky to je vždycky perla. Technologicky to je naboucháno. Čili firma, prémiová kvalita, prémiový materiály. A oni opravdu hrajou jedny z prvních houslí na tomhletom trhu. Já se sadím, že do komentářů už budete psát žádosti, pane Šimko, pošlete nám název té firmy a já se přiznám, buďte zdrženliví. Jednak si počkejte na předání, abyste viděli, jak to dopadne, ale důležité jedno. Vždycky říkám, že každý dům má svého zotovitele. Čili pak, když jste stavit běžný 100-120 metrový bungalov, užitný plochy s běžnou elektrickou podlahovkou a s polystyrem na fasádě, čili difuzně uzavřeno, nepište mi. Ani tahleta firma o vás to nezavadí, ani vám neodpoví, jo? Protože jim je tenhleta, jak bych to řekl, je to pro ně podřadné stavění. Jo? Je to jako kdybyste si chtěli vzít nějakého offroada typu Dacia a šli jste prostě do Mercedesu nebo do Audi nebo do BMW, jo? Prostě i s tím budgetem. Jo? Čili berte to tak, že tohle je opravdu ten Mercedes mezi dřevostavbama, tahleta firma, a tomu odpovídá cena, kvalita i materiály. To znamená opravdu pak, že chcete kvalitní firmu, ale spokojíte se s běžnými materiály, to znamená s běžným polystyrem na fasádě, tak musíte hledat absolutně jinde. No tak to bylo asi všechno k firmě, já si myslím, že můžu nasednout do stroje a jedu.
Musím se omluvit, strašně tam foukalo, čili mluvené slovo v průběhu se moc nedalo. Pojďme to rychle shrnout. Konstrukce, jakoby konstrukčně, jak je provedená, to znamená z pohledu spravedlnosti, svislosti, byla zpracována i realizační dokumentace, já musím smeknout klobouček. Jo, je to čistokrevná jednička, opravdu si nemůžu najít jedinou chybu. Jo, opravdu za mě pěkná práce. Jste už viděli, že tam hoši tvořili tu kukaň s tím železem, viděli jste, že chodili po stropě, který byl DHF-kou, takže hoši pěkně pohli. Za mě v tu chvilku za jedna, nemám opravdu co vytknout a co se podíváme příště, příště bych si určitě hrad nechal ujít tepelný izolace. Prostě jakmile se něco zaklopí, už to nebude vidět, rád bych je prošel. Na vzduchnost se nepodíváme, protože budete z duchoděsnosti, ten vidí víc než moje oči, pak se podíváme na profese a pak třeba na předání.